A paradoxně, to je taky dobrý, je víc zajímalo o to fitness než nějaký moje pečení a dorty. Sledujete Petra Show. Tento pořad vám přináší Petra Klinik. Hezký den, moji milí diváci. Dneska se v Petra Show vidíme z cukrárny na terase Petra Klinik. A autorkou tohohle nádherného dortu je naše oblíbená ambasadorka Petra Klinik a vaše oblíbená kuchařka, cukrářka a prostě nejoblíbenější fitness modelka Ivka. Ahoj. Se úplně červenám. Ahoj, děkuju. Ale fakt si se trošku červenám. No fakt, já to, když tohle slyšete, takový... A to je odraz od toho dortu, já to vidím. Jo, úplně jsem takovouhle barvičku mám teď. Já to tak, ne, do toho nemůžu takhle rejpat. Můžeš. Můžu. Je tvůj? Tak Ivko, prosím tě, já ti strašně děkuju. No není za co. To je opravdu hrozně dobrý. Tak myslím tohle si, zrovna si... je takový jenom obyčejný máslový krém, ale já myslím, že důležitý je, co bude uvnitř. Počkej, to je máslo, je to strašně lehký. No je, nadejchanej, lehoučkej. Jako, no to... Bílkovej. No, z bílku. Takže hodně bílkoviny tam. Ne, no to, ale jo, vlastně, jo, protože je to fakt z bílku a z másla a z cukru. No přátelé, já myslím, že nebudu moc mluvit, že budu spíš jíst a Ivka nám zatím o sobě něco poví. Ivuš, jaký celý tvoje jméno? No to je úplně šílený, to je takový jazykolom. No, mi řekni. No, moje celé jméno je Iva Sarauerová. Sarauerová, to je zajímavý. Hele, a byla jsem předtím Havriluková, takže já jsem šla z bláta do louže. No, to se nepomohlo. Vůbec, ano. Vůbec a je to šílený. Takže já většinou, když se mě někdo ptá, jak se jmenuji, a mám říkat celý jméno, říkám, hele, prostě Iva Ivka. Tak třeba příště to bude jaký Novák nebo něco takového? Já nevím, jestli někdo bude příště. To jsme se nenápadně dostali chlapů, no, no. Ty máš ale dva krásný chlapy doma. Mám, no, už docela velký. Kolik jim je? Kvídovi je 12, takže je těžká puberta. A Hugouškovi je 9. Ty bláno. To je ještě ňuňa, ale taky pěkný. Kvído a Hugo. Kvído a Hugo, no. A příjmení mají taky takový? No, Kvído Sarauer, Hugo Sarauer. Po tatínkovi. Zajímavý, člověče. No, po tatínkovi. A to si vymýšlela ty jména? Na těch jménech jsme se tenkrát celkem hezky shodli. No, jako jména, to jsou úplně nádherný, jako rád byly těžký. Jsou těžký, ale jsou krásný tím, že jsou takový jako neúplně obvyklý. A já jsem asi chtěla mít neúplně exotický jména, to moc jako tomu neholduju, ale tady ty... Mně se to fakt líbilo. No prostě, ale kluci se ti povedli. A já je teda neznám osobně, ale viděla jsem je a musím říct, že jsou, jak když je obtiskneš. Trošku jo, Veď. Oni si lidi myslí, že nejsou dvojčata. No. Oni mají od sebe vlastně 2 roky a 10 měsíců, ale mohly by být jedně dvojčata. A jsou ti strašně podobný. No. Neviděla jsem teda nikdy tatínka. No právě, to, kdyby jsi viděla tatínka, tak jsou i jako fakt půl tatínek. Opravdu. Tak takhle jako vypadá, že jsou úplně skoro celý tvoje. Jo, jo, no. jsou mojím otiskem. Kdy jsi začala s těma legrace? Mačoveče. No takhle úplně vlastně, když na to vzpomínám, tak můj první opravdu dětský potah, protože dřív jsem dělala hodně potahovaný dorty. Ano. Teď už moc potahovaný dorty nedělám. A ty jsi to vystudovala? Ne, právě že vůbec. Já jsem úplný amatér a je to jenom vlastně můj koníček. No nevypadáš jako úplně, nevypadá to amatérsky teda. No je to opravdu moje vášeň, hobby a teď už vlastně v podstatě něco, co mě už i živí. Ano. Takže už i moje profese, ale vůbec se jako nepovažuji za profesionála v tom. Ne, musíš mi říct, jak jsi se k tomu dostala. Takže ty jsi začala studovat teda ne cukrařinu. Já jsem studovala zahrady, zahradní architekturu, navrhovala jsem zahrady vlastně. A to si tě dovedu ale živě představit, protože ty jsi taková bytost, která by měla něco s estetikou. A určitě to tam pořád ve mně strašně je. Ale vlastně postupem času první dort vlastně nějaký takový ten fakt, jako dá se říct, že opravdu hezký, krásný narozeninový dort na nějaký téma, tak to jsem tenkrát udělala vlastně Kvídovi, když mu byl rok. A od té doby dělám dortíky, no. Takže pak se narodil Hugoušek, takže Hugovek narozeninám, pak svátky, narozeniny. A takhle to začalo. A už to jelo. A pak třeba mamka řekla, že udělej mi dort, nebo udělej známý dort. Aha. A postupně se to nabalovalo a už to bylo známý známým. A už třeba pak už jsem dělala dorty pro někoho, koho jsem neznala ani už. Přes někoho. Ano. No a takhle to v podstatě začalo. A z čeho jsi čerpala? Kde ses učila? No, jsem samouk. Opravdu všechno, co jsem jako... Tam, kde teď jsem, tak tam jsem došla svou velkou asi pílí. A jako je to dřina, no. Byla to prostě... A dřív jsem hodně i dorty jako hodně modelovala, takže jsem dělala i modelovaný dorty figurky, které ještě občas doteď dělám. Ale to je strašně časově náročné, takže to byly opravdu noci, dlouhý do rána. A časově to bylo strašně náročné. A vždycky pokus, chyba, omyl, pokus a zkoušela se mnou. A takovýhle dort třeba jak dlouho trvá upíct? Tak... Nazdobit. Tak nazdobení to, já už to mám hodně jako, já už to opravdu nechci říkat, že to švihám jak Baťa cvičky, to ne. Nad každým dortem hodně přemýšlím.
ale už to mám tak nějak hodně zajetý a už vím, jak prostě na co sahnout, jako už vím, jak to přesně bude. Ale tak jako když si vezmeš takhle ten dort, než upečeš korpus, krémy, tak 2 dny, no. 2 dny jeden dort? Hmm. No tak ale když potřebuješ zakázku... Máš to rozfázovaný samozřejmě, jo. No tak ale můžeš jich upít třeba za ty 2 dny třeba 5. Tak, třeba, jo. Můžeš. A tady tu metalízovou borůvku, tu můžu taky si... Můžeš, všechno to je jedlý, no. i ta metalíza. No, ona tak hezky na mě kouká. Ano, tady. Ano, všechno je jedlý. I vlastně to logo, co tam je, tak je taky jedlý. Taky jedlý, jo, no. Vidíš to. No a ty i pečeš vánoční cukroví. Peču vánoční cukroví. Na, já jsem si letos objednala vánoční cukroví od Ivky, protože jsem na něj strašně zvědavá a hrozně se na něj těším. Miluju. Miluješ píc nebo miluješ cukroví? Miluju píc, miluju dělat vánoční cukroví. Já vlastně miluju všechno to, co dělám, já miluju. Tak mě to všechno těší. A zrovna to vánoční cukroví, to je nejvíc. No. A ještě přijímáš objednávky? No už ne, normálně jsem je vykopla. A já jsem je za hodinu a půl musela stopnout. No. Kolik kilo máš teď? Jako... Já to snad ani nechci vědět. Já si k tomu teď potřebuju sednout a ještě to celý jako projet, ale myslím si, že moje kapacita bude nějakých 50-60 kilo. Ano. A bude to hodně zajímavé. A pomůžou ti kluci? Možná, jo, a maminka mi hodně pomáhá. Když se dělá cukroví, tak mi pomáhá a za to jí teda strašně děkuju, protože to je vždycky naše takový jako každoroční a miluju to. Já jsem taky si říkala, že letos budu konečně pít po dlouhý době s maminkou, protože ona peče taky výborný cukroví a my jsme vždycky pekli doma. A zase prostě jsem neodolala a musela jsem si ho objednat od tebe, protože se na něj hrozně těším. Já jsem moc děkuju, jsem poctěná. A já teda jsem ještě taková, že já nemám ráda velký kusy cukroví. Jo. Ano, my taky, my jsme já mám ráda drobný, tý, malý, jo. Já to prostě mám to takový jako fakt jako vypinkaný si myslím. 100% a nemám... to bude dietní, viď? Hodně, ale takhle pozor, já dělám klasický, fakt klasický. Ano. A pak dělám jakože fitness verzi. Zdravější. To mě tam to jedno kiločko udělej fitness. Tak to jo, takže to bude jakoby odlehčenější, hodně zaměřený, bude tam i protein, hodně ořechy a tak. A žádný jako moc cukr ani mouka. Vynikající business plán. No. Myslím si, že letos tady sedíme v roce 2020 a ty máš 60 kilo cukrových objednaných, možná víc. No. A myslím si, že v příštím roce už budeš někdy tak v červnu přijímat už na 300 kilo. Ale já bych mohla klidně udělat podle mého 200 kilo cukroví, no. Ale to kapacitně nejde. To je jako fakt ne. Tak musíš nějaký brigádníky. Ani... Jo, asi no. Budu muset, no. Asi budu muset, určitě. To už sama nedám. Jak by se to jmenovala taková firma? No já se jmenuji Ivka Fitbake. No, takže... a takže bys to nechala pod tím? Určitě, 100% ne. Budu Ivka Fitbake, jsem a doufám, že fakt budu. No. Takže na Ivka Fitbake my najdeme všechno, co potřebujeme. Mě třeba fascinují na Instagramu tvoje dorty. A jak vždycky děláš takových těm různým příležitostem, to je taková nádhera. Děkuji. Takže to, když někdo bude chtít, tak ano, zavolat tak aspoň měsíc dopředu. No určitě tady ty takový ty větší, ty designovky takzvaný, ano. Tak to chce určitě měsíc, no, měsíc a půl dopředu. Jo, ale pokud se někdo nějaký menší dortík, jako cheesecake nebo míša dort nebo nějaký jako cupcakey, tak to se dá týden dopředu. To se tam vždycky nějak nacpe. No tak to je dobře. To není tak složitý na výrobu, no. A to máš doma v kuchyň svojí? Ne. Mám už krásnou, jsem vybudovala výrobnu. Těžce teda, ale mám jí. Ještě tam finishuju nějaký detaily, mi tam chybí dodělat. Ale jsem tam vlastně v takovém, teďko dá se říct, zkušebním provozu. A ještě něco jako dokoupit. Vymazlila jsi to úplně, úplně k obrazu svým. No úplně, já jsem tam totiž, víš co, já jsem to chtěla strašně, aby to bylo vlastně jako, že jsem doma. No jasně. Tak je to tam takový... Jo, to je to, jak tam máš na Instagramu vždycky, teď jsem doma, tady jsem... Tak, to je takový vlastně moje druhý doma. A teď jsem to tak podle toho zařizovala. Je to tam strašně příjemný, je mi tam skvělé, je tam nádherná jako atmosféra a vlastně nechci se mi nikdy o tom jako jet domů. Do toho opravdového domu. Máš tam i postel, že by se tam třeba vyspala? No, mám tam vlastně tam gauč, když přijde jako posezení, jako kvůli, že jo, třeba zákazníkům, když mě potřeba něco probrat nebo tak, tak mám tam posezení. A dá se z toho udělat i spaní. Dá se to rozložit. Dá se, no. Tak na to pozor, aby se nezačala spát v práci za chvilku. No, naštěstí, i když o Vánocích to asi bude potřeba. Naštěstí ne. Ale párkrát jsem tam vlastně přespala, to je pravda. No a my tě známe i jako modelku, no fitness to ne, modelku, to vůbec, ale to jo. Ne, to vůbec není tak. To vůbec není pravda, jen se pochlup. Ne, modelka nejsem, já se tak vůbec neberu. Možná to tam mám no, ale my tě tak bereme. Jo, no, tak jako seš krásná jako děkuju, modelka. Ale... Dneska máš Mickey Mouse, ale jinak chodíš pod prsence. Teda na ty focení. Dneska mám Mickey Mouse. Já miluji Mickey Mouse. Já taky. No a jak tě to přivedlo teda k tomu, že jsi začala cvičit nějak aktivně? Tak já jsem jako cvičila od malička a hodně. My jsme hodně jako ze sportovní rodiny. Jsme hodně lyžovali a jezdili jsme hodně na kole. Dělala jsem atletiku vlastně celý život.
A vlastně myslím, že v 16-17, když mi bylo, jsem musela přestat právě kvůli kolenům, protože mám vrozenou vadu obou češek. Ano. A trpěla jsem fakt velkýma bolestma, takže jsem musela přestat běhat. A už tenkrát v té době jsem trošku koketovala jako s fitness. No ale pak jsem odjela právě do Anglie, studovala jsem, jako vždycky jsem sportovala, ale nějak to fitness přišlo vlastně až po té třicítce, kdy jsem právě zase začala strašně běhat. To byl nějaký možná takový můj únik. Jo, to je takový ten sen, byť nás. Nebo no, takový ten, ne sen, takový ten, já to znám po čtyřicítce, že člověk prostě no. se začne rozeběhne se a říká si, musím ještě to tělo udržet. Já nevím, já si myslím, že spíš, a vlastně už jsem byla, narodil se Kvído, narodil se Hugo, a určitě mi nebylo jedno, jak vypadám a chtěla jsem vlastně se dostat zpátky do formy. Takže jsem hodně cvičila doma a tak různě a nějaký, jako, nějaký cvíček, víte, jak už jdeš někam nějaký ty skupinovky a tak. No a pak jsem vlastně začala zase běhat a hrozně mě to chytlo. Ale úplně šíleně. Ale takže já jsem taková, že já jsem šílený maximalista a nedokážu dělat nic jako napůl. I moje životní vlastně moto nebo krédo je když už tak už. Aha. Když jsem začala běhat a samozřejmě vlastně když už tak už, takže já hnedka vlastně chrtila jsem 10 km, 15 km denně. Aha. Bez toho jsem jako neusla. No, jak dlouho jsi takhle jela? No, podle mýho rok, dva. A samozřejmě tím, že najednou to tělo začneš takhle zatěžovat a ty kolena tu vrozenou vadu mají, tak se to zase opět ty kolena ozvaly. Takže já jsem běhala přes strašný bolesti. No ale jako magor, že jsem tejpovala jsem si kolena prostě a neposlouchala jsem svoje tělo. Což je samozřejmě strašná chyba. To tělo mi něco říkalo a já jsem ho neposlouchala vůbec. Že? Tak já prostě desítky, běhala jsem závody, půl maraton a fakt jsem to brala strašně vážně. Hmm. No, ale mě to hrozně jako naplňovalo a vlastně, jak říkám, možná nějaký únik od reality, který třeba doma jsem měla, asi úplně ne, nebyla jsem spokojená a bylo mi nejlíp, když jsem právě běhala. No, ale samozřejmě ty kolena už byly tak špatný, že jsem potom musela jít na operaci s tím, že vlastně důvod té operace byl ten, že abych neměla tu bolest a abych potom bez bolesti mohla běhat. Ale bohužel operace moc nevyšla, oni mi ji trošku dost pokazili. A, jak se to projevilo? No normálně to je takový příběh, kterýmu já už se teďkon vlastně směju. Ale moc to tenkrát vtipný nebylo, protože vlastně jsem byla po té operaci, tak pan doktor, no a vy hnedka musíte to koleno ohýbat, že prostě rehabilitace, to se musí hnedka. Říkám, ale pane doktore, já to koleno prostě absolutně jako nemůžu ohnout, to vůbec nešlo. Mě hrozně bolelo tady, mě bolelo tady stehenní sval, ale strašně. A on, to není možný, prostě to musíte ohýbat. Říkám, nejde to. To je, kdybych mi tam dal někdo 20 koňarů a ještě, kdybych tam měla natažený gumicuky a prostě a snažila se to natáhnout a to nešlo. A hned se to koleno stáhlo. Brala si nějaký léky na bolest. No, ale víš, co se on, to je divný, to je divný. Nohu jak konev, že jo. No. A oni tenkrát zjistili, no, oni vám to asi totiž tím turniketem, protože oni ti vlastně tu nohu dávali do takového turniketu, ano. aby ti to jako odkrvili. A oni mi to tenkrát nějak strašně, oni mi to blbě nastavili. To a vlastně, oni mi rozdrtili vlastně stehenní svaly. No masakr. Já jsem šla tenkrát potom na ten, na vlastně ultrazvuk a tam to zjistili, že vlastně ty svalový vlákna byly úplně poničený. No a paradoxně místo, abych teda rehabilitovala koleno, tak já jsem musela začít rehabilitovat to stehno, ten sval, abych mohla začít rehabilitovat to koleno. No hrozný, jako příběh šílený. A jak to dlouho trvalo? Hele, tohle to trvalo 3 měsíce. Já jsem po 3 měsících to koleno, tu nohu konečně natáhla. No ale to je právě, když jsem ji natáhla. A jak jsem tu nohu natáhla, tak já ji nemohla skrčit. Totální blokace. Normálně to tak jako to nevymyslíš. A já jsem věděla, všichni buď pozitivní, říkám, já jsem pozitivní, ale tam je něco fakt mechanického. Takže si představ, že natáhneš nohu a nemůžeš ji skrčit. Fakt to nešlo. No, já jsem si třeba musela tak 20 vteřin jakoby hrát s tím kolenem a pak to tam jako vyskočilo a nohu jsem skrčila. A to už jsem věděla, že je špatně, že tam je něco prostě špatně. No, takže jsem šla vlastně za 3 měsíce na reoperaci. No, kdy vlastně teda mi to, a to přeskočím jako ono, takže jsem šla na druhou operaci, no a výsledek je takovej, že vlastně já doteď nemůžu běhat, protože to koleno mám úplně hodně, hodně špatný, ale díky tomu, dle tomu, co se stalo, jsem se vlastně dostala k tomu fitness. A zase opět já, takže začnu cvičit, fitness, hnedka trenér tohle a hnedka se musím chystat na závody. Protože jak říkám, když už tak už, já se postavím. No. Ale nebylo to vůbec jednoduchý ta cesta dojít k tomu vlastně pomyslnému cíli a postavit se, protože měla jsem smůlu na trenéry a fakt to nebylo úplně jednoduchý. No. A neublížila jsi ještě víc tím fitnessem?
co se týká té nohy? Neublížila, protože jsem právě potom poznala úžasného člověka, což je Michal Sitert, to je náš český kulturista, který teda mimochodem dneska má mistrovství světa ve Španělsku, Masters, tak mu držím pěstí, strašně moc. A ten vlastně, jelikož on je úplně úžasný, a ten mi vlastně pomohl splnit ten můj sen a věřil mi a dal mi tu sílu. A já už jsem ten sen měla dost takový pohřbený, protože říkám, nebylo to úplně jednoduché k tomu dojít. A on vlastně hodně pracuje tak, že opravdu vnímal mě, že mám problém, že je to takhle a snažil se mi najít tu nejlepší cestu, která vlastně byla možná. A i s tím kolem jsme to dokázali. Takže se to povedlo všechno. Takže se to povedlo. Teď je to dobrý. Hele, není to vůbec dobrý to kolem. Dělám, že je, ale mám tam momentálně teda mám tam teďko bakerovou cystu, která už to mám asi rok a dělám, že tam není. No. Ale já nechci. Tak to nenech. Já, hele, já jako vím, že bych měla jít asi jakože fakt pod kudlu. Hlavně nezačni běhat. Ne, nemůžu. Hele, já jsem to teďko chtěla zkusit a říkám, půjdu to zkusit. Vždycky si dám, mám tak jako půlročně. Po půl roce mi to vždycky jako jako se říkám, hele, pojď zkusit. A zjistím, že to nejde. Nejde. Vždycky uběhnu 3 kilometry a pak jako dojdu domů pěšky a jsem ráda. Takže za domácí úkol, hned jak dopečeš 3 tuny cukroví letosní Vánoce, tak nám tady divákům slíbíš, že si zajdeš teda na ortopedii a necháš si to vyndat. Jo, já vím, měla bych. No, měla bych, udělej to. Já vím. Nechceme žádnou ivku na vozíčku. Zlobí mi to tam, jako musím říct, že to je hrozně nepříjemný. No. A jako i vlastně tom tréninku teď mě to dost omezuje. Je tam něco, co tam by nemá. Takže prostě zase úkol ode mě, jo? No, tak zkusím to s Inči. Víš, já si vůbec nejde představit, že bych byla vlastně jako tak indisponovaná, že mě to vyhodí z toho mýho, protože vím, co to je fakt by po operaci s kolenem. No. Jak dlouho tě to vyřadí? Těžko říct, no, tam to mě vyřadilo fakt na dlouho, jako třeba 3,5... A když půjdeš včas, tak tě to vyřadí třeba na 3 týdny? No. I to je dost. I to je pro mě úplně. No tak ale pec můžeš i v sedě. No, moc ne. Nebo nemůžeš. To nejde. No. Ale budu to muset řešit. Budu to muset řešit. Ale já jsem, jako já to odkládám. No, třeba, no nesmíš to odkládat. No. To prostě je jasný, že nesmíš. To ne, to já totiž pořád jako doufám tu samoléčbu, víš. To prosím tě, to je jako kdybych já tě zavolala, že potřebuju dort a za 2 dny, že jsou narozeniny, ty bys mi řekla, já tě upeču za 3. Ne, já vím. Myslíš to a já bych prostě, tě udělala. Já bych tě udělala. Já vím, no. Tak uděláme operaci kolene, jo? No dobře. Tak jo, bereme Ivku za slovo. Jak jsi se dostala do soutěže Masterchef? No, to je taky. Vůbec jsi neměla ty ambice. Ano. A nikdy by mě to nenapadlo. Fakt vůbec nikdy. Si to nikdy ne, nenapadlo? Ne. Nekoukala jsi třeba na předchozí? Právě, že ne. A neříkala jsi, ježiš, tam bych jednou ne, chtěla ne, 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 stát. Vůbec. Vůbec. A na to koukaly moje děti, ty byly, no, jsou šílený fanoušci Masterchefa. Já jsem ani nevěděla vlastně ty pravidla, ani jak to jako funguje, jak to je vůbec. A moje sestřenka úžasná, Lucinka, tak ta pořád do mě hučila, když vlastně probíhaly castingy. Musíš prostě se přihlásit, bude Masterchef. A já říkám, ne, co bych tam dělala? Ne, prostě musíš. No a dlouho jsem to odmítala a až vlastně mě přihlásila. Mm-hmm. A pak jsem řekla, OK. Tak a šla jsem na nějaký konkurs. No ano, oni mi potom i přímo zavolali a vlastně, protože ona se tam znala vlastně z produkce s někým a ona o mě vyprávila asi nevím co, jsem úplně úžasná. A tak vlastně přesvědčila je a oni potom přesvědčili mě, že mi zavolali, že musím přijít na casting. A já jsem si říkala, no tak... Když mi teda volali z té produkce, tak já teda půjdu, ale oni mi zavolali snad 2 nebo 3 dny před vlastně těma castingama, kdy já tam zrovna ten víkend měla nějak úplně hrozný zakázky, měla tam svatbu a měla jsem tam hodně práce, do toho děti, říkám, jak to... Si mohla, a to si musela sebou něco přinést ukázat. No. Ale oni... vzala trošku ze svatby. Vzala jsem, vzala. A, ale oni chtěli i sladej pokrm, že jo, takže já jsem rychle vymyslela, říkám, dobrý, vem už je pet spy, to je takový dobrý pokrm, rychlej. No, tak to bylo jako, no a hrozně jsem se jim líbila. No. A paradoxně, to je taky dobrý, je víc zajímalo o to fitness, než nějaký moje pečení a dorty. Nebo samozřejmě, protože já jsem tenkrát vlastně, když jsem na ten casting šla, tak jsem se začala, nebo rozhodovala jsem se, že se začnu chystat na mistrovství Evropy v Masters, bikini fitness, týmní kategorii. A do toho přišel ten Masterchef. Vlastně, jak se ukočíruješ, když prostě, a tak ty máš jako silnou vůli, na tobě to je vidět, ale no, jako, když pečeš dorty, nemůžeš ani volít, nemůžeš ani ochutnat. Takhle. Právě, že když jsem v přípravě, tak fakt nevolíznu, nejím to. A kdo to ochutná, že jsi to udělala dobře? No, a to už každý ví. Většinou, kdo mě zná, že ochutnávám tím stylem jako třeba profesionální someliéři, že jo. Ochutnáš a vyplhneš. No, musíš, no a vyplachuješ si pusu vodou. Ale jako ochutnám. Ale spoustu těch věcí už znám a už vím a už nepotřebuji ochutnávat. Mm-hmm. Ale když zkouším třeba nějaký nový chutě, kombinace...
Tak musím si to dát do té pusy. Ale ty jsi připravená. Já jsem se úplně lekla, ty jsi to vytasila. Nakrojíš nám ho? Nakrojím, moc ráda. Ukaž, jak se krájí dort. No tak ty jo, snad to zvládnu. Já teda i ochutnám. A prosím tě, máme tady nějaký talířek, kam to... Ty ne. A teď mi dáš ještě talířek. Talířek nemám. Ale zkusíme říct našemu kameramanovi Davidovi. Hele, je čokoládový. Ne, opravdu. Já vím, že ty jsi minule mluvila o čokoládě. Jo, já jsem si právě, takže, tady je pan režisér Vojta Nouzák. Vojto, děkujeme, dáš si taky? Dá. Tak já to takhle s dovolením trošku od... Dej pryč metalizovaný borůvky. Ať se mi to dobře krájí. Jo, to nesmíš, jako když budeš krájit dort, tak se máš... A tak, aby jsme měli čistý řez, víš, tak to takhle si chci... To já jsem právě se chtěla podívat, jak se to krájí s tím ovocem, víš. Tak hele, takhle. Ano, tak nakroj hezky dortíček Petra Kliník, ať jsme všichni zdraví. Ať jsme všichni zdraví. Ať v příštím roce... Ať jsme tlustí na tři prsty. Ne, to jsem nechtěla říct. Ať v příštím roce nás žádný covid nesejme. A ať ty si necháš opravit koleno, no? Jo, děkuju. Jseš pro? Jsem. Čkej. Tak když už ani Ivka to neumí. Ne, to ne, tam jde vždycky o to, že... Ty máš na to nějakou špachtličku, veď určitě. Jen to bolí z něj, ne, abys to tady plivala. Ten, ne, to neboj. Ten první řez jde vždycky blbě. Pak právě, už to já vždycky nechávám právě na někom, protože já vím, že bych se s tím... Ještě takhle to rostlo. Pak už to bude krásně. Není nějaký ne, starý ten dort? Ne, to je nejvíc fresh, jak může být. Ještě teď, než se milal. Ježíš, ale ten je krásný. Ukaž. Takhle. Ano. A máš tam, prosím tě. Vidíš tam ten slaný karamel? Jak tady krásný, jsou tam maliny. Můžu to ochutnat, no, dáš se to, taky. Nedám. Vojto, prosím tě, pojď se mnou tady ke mně. A ještě vám kudy. Já pojď tady Vojtu. A je tam čokodrobenka. Vojto, prosím tě, máš tam samý vážení bomb. Přátelé, nejlepší režisér na světě, Vojta Nouzák. Ano. Takže Vojto, ochutnej. Tam, a ty říkej, co v tom je, jo. Tak prosím vám, máte tam úžasný čokoládový korpus. To dám tobě. Máte tam maliny, čokokrém, čokodrobenku a slaný karamel. Samozřejmě je dobrý, abyste... A je to nějaký dietní věc? Je to hodně fitness, no. Hodně je to hodně fitness, no. Moc ne. Ale to je opravdu... To je výborný. Ale... A je to slaný výborný. Karamel. Jo, je to dobrý. No, dejte si všechny, aby tam máte všechny ty komponenty. A co je to, ukážu? Je, mě úplně tady vlastně se mi zbíjají. A já jsem dneska se nestihla... Ne, děkuji. Vy to neslyšíte, přátelé, ale... Ivka, ten... počkej, jsem se chtěla dát. Ne, já jsem. Ivka strašně slintá, prostě zbíhají sliny, ne slintá, ale zbíhají se jí sliny. A je to vynikající teda. Děkuju moc. A přitom je to takový lehký, taková lehká verze. Jo. No, nevím, úplně nevím, ale ten krém, ten uvnitř krém, ten čokoládový je lehčí. Tak jsi hodná, že jsme přinesla dort, pač já budu teda růst dál. Tak do dalších obřích rozměrů. Určitě má, tak ty máš děti, že jo, tak se... Půjdu. No, tak, no, to, no, děti, tady to holkám rozdám na klinice, oni budou mít radost, všichni budeme zase tlustí a tlustí, protože nám klienti taky pořád. On je malinký, to je malinký, ale já mám taky pro tebe dárek. Ne. Jo, když ty seš ta fitness. Je, tak to? Já mám pro tebe trenky. Máš ráda trenky na spaní? Miluju. Opravdu. Ježíš, ty jsou krásný, no, děkuju. Tak doufám, že ty jsem máš se ti trefila. Svoje. No svoje? Ne. No nejsou po mně, jsou tvoje, protože to ty jsou SK, že boží. Tak teda děkuju. No tak to mám rado, že jsem ti udělala radost. No ale ty ale oni ladí k tomu dortu. Normálně. Hele, kdyby si vzala trenky ty jsou. A nahoře si byla bez ničeho a měla ten dort, tak si myslím, že to bude... Ještě náušnice bys musela vyměnit Tak barvu. Prosím tě, příště uděláme podcast v těchto trenkách a s růžovým dortem. Já ti moc krát děkuju. Strašně moc děkuju. Já to bě. Děkuju ti za výborný moc, recepty. Děkuji ti za výborný cukroví a doufám, že se brzo uvidíme. A víš co, já ti slibuju, že ti s tou operací kolene pomůžu. Seš pro? Fakt, jo. Tak jo. To protože my taky... nedáme, že jo, přátelé. Takže já se postarám o to, aby Ivku brzo odoperovali, vyšetřili, aby se nám brzo vrátila a znova dobře vařila a pekla. Děkuji, moc se toho vážím. A děkuji za pozvání. Já děkuji, že jsi přišla. Měj se krásně. Já děkuji. A pozdravuj chlapečky. Budu. Mějte se. Mějte se. Ahoj. Sledujete Petra Show.